Trenére, tak ještě než začneme hodnotit to dnešní utkání, které vaši svěřenci prohráli o tu jednu branku, jak vzpomínáte na to vaše působení tady ve velkém Meziříči? No, tak já jsem tady byl v divizi, byl jsem tady jenom rok, protože pak jsem šel, myslím, do Bystrce. Tady jsem měl výborný vztahy tenkrát i s vedením, fanoušci tady byli fantastiční, tenkrát tady chodilo fakt průměrný návštěv, byli přes 500. Já jsem tady jako zažil dobrý rok, takže já se sem vracím vždycky rád a i se potkat s těma lidima. Dneska teda jste čelili jednoznačně nejlepší ofenzivě v Moravskoslezské lize, která dala 40 branek. Ten úvod toho zápasu teda asi pro vás byl hodně náročný na psychiku, potom vaši svěřenci snížili. Jak celkově jste viděl průběh toho zápasu? Tady to je každý zápas, že jo, my jsme tady uhráli výsledek, který tady nikdo neuhrál, ale jako, že jo, mě spíš mrzí to, že já ty kluky na něco připravím, v podstatě víme, o čem to tady je, víme, že to tady je taková nadstavba, která se soutěží, v podstatě to nemá nikdo tady, že jo, Dolejš, Mezlík, Simr, Demeter, to je všechno taková kvalita, že prostě my jsme jako, že jo, dneska ve většině případů chtěli to eliminovat. Úvod jsme měli super, tady 10 minut bylo perfektních, a pak nám vyjedou z první akce a samozřejmě tady taková kvalita, kterou oni mají, tak nám dali gól, takže hned v zápětí druhé, a ještě jim říkám, že prostě oni dokážou dávat ty slepený góly, že to je vždycky otázka minuty, soustředit se po tým gólu, po tým zklamání, a my jsme se tomu zase nevyvarovali, takže to mě jako na to mrzelo. Ten první poločas byl klasický případ zápasu velký Meziříčí, to mohlo klidně skončit 6-4. A my jsme teda se dostali do hry na 2-1, měli jsme tam dvě tyčky, oni samozřejmě měli šanci taky, nám to vůbec nefungovalo z té levé strany, kde jsme se mohli chystat a chtěli na Dolejše, tak ten si tam dělal, co chtěl, takže jsem do toho musel v poločase šáhnout. A v druhé půli si myslím, že to kluci pochopili, že ten fotbal se rozhoduje ve vápnech. Tým obraným vápně jsme tady blokovali střely, soustředili jsme se na dohrávání situací, v podstatě jsme to fakt odehráli hodně, si myslím, hodně slušně. No a nahoru, jakože, jestli tam máte faktor útočníka 2-8, tak prostě tam musíte nakopat centry. Velký Meziříčí každou akci končí ve vápně a my prostě jsme končili rovně v praporku, takže to jsem byl trošku zklamaný, nebo i naštvaný, že jsem do toho prostě musel šáhnout. Já jsem ty kraje nový, ale v podstatě to nic nepřineslo, protože ten fotbal se dneska rozhoduje ve vápnech, tady zvlášť, tady ty zápasy ty lidi baví, že tady padá plno gólů, ale my jsme to pochopili jenom v obraný vápně. Na druhou stranu, když bych chtěl vytvářet nějaké alibi pro vaše svěřence, tak určitě potřeba vždycky třeba respektovat i tu sílu soupeře a jeho kvalitu, a vaši svěřenci se dneska s tím popasovali velice solidně, protože tady opravdu ty týmy dostávali hodně branek a vy jste potom nakonec dokázali domácí eliminovat, i když samozřejmě ty šance si vytvořili i další. No tak tady, že jo, tady oni mají, já nevím, průměr na zápas 4,5 gólu doma, takže říkám, takový výsledek tady nikdo neuhrál, ale to je jako, že jo, to není alibi, no tak to, na to se to nehraje, že jo, to je, prohráli jsme o gól a já už nechci to opakovat, ta kvalita samozřejmě nahoru je, ale si myslím, že zase té obrané fázi tam ty okna mají a my jsme to v první půlce si ověřili, že tam se dá dostat, ale v té druhé už jsme hráli, si myslím, dost složitě a tady to chtělo trošku do té ofenzivy víc jednoduchosti, dostat to tam víc, dostat třeba to, řeknu, pod tlak v tom vápně, protože že ten Standa nám tam v těch soubojích může pomoct a to si úplně nemyslím, že jsme dneska šli za tím vyrovnáním jako po hlavě a dobře, kdybychom dostali třetí gól, tak dostaneme, že jo, ale chtěl jsem, aby jsme tam víc kousali v tím útočným vápně a když jsme tam nenakopali potom ani třeba ty dvě tři dobrý standardky, že nám to odvrátil první hráč, tak to už je potom špatně, no, takže jo, jasně, můžeme se plácat po zádech, 2-1, to tady nikdo neuhrál, ale já, pro mě to je dneska, říkám, jsou zklamané. No. Přesně polovina soutěže, vaši svěřenci mají na svém kontě 13 bodů, na 14. místě 18-23 skóre, tak jak vidíte vlastně tu podzimní část? Tak to je, že jako věděli, že to bude těžký, šli jsme do toho, že jo, šilo se to horkou jehlou, skládal se kádr hodně za tepla, jo, takže samozřejmě nám se rozhodovalo, jestli vůbec tu třetí ligu vezmeme, takže my jsme věděli, do čeho jdeme a jsem jako s tím byl smířený, pracujeme v tréninku. Myslím si, že jsme se posunuli hodně v tom, že z začátku jsme umírali v 60. 70. minutě, před tí kluci nehrávali zápasy ani v divizi, nebo byli takový, řeknu, nechtění třeba z těch jiných manšaftů, takže kde nehrávali, takže to byl samozřejmě v úvodu sezony velký problém. To si myslím, že se odstranilo, že jsme ty zápasy dokázali třeba točit nebo v závěru ještě kousat. Teďka si myslím, že toto na to se hodně zapracovalo a 13 bodů, jako mě tam mrzí ta pasáž sezóny v prostřed, kdy nám chybí o 3 body z Třebíčí a pak nějaký ty zápasy uprostřed sezóny, kdy nás zabíjeli, jako řeknu, fatální individuální chyby.
v podstatě řeknu stoperu a tam jsme si vybrali takovou, neříknu nováčkovskou daň, ale tam jsme trošku doplatili na takovou nevyrovnanost výkonu a já to neřeším ani vzhledem k té druhé lize, protože tam se to vyvíjí taky špatně, takže jako budeme hrát, uvidíme, co přinese zima, budeme hrát s tím, co máme, zkusíme to nějakým způsobem doplnit ještě, ale já tady to třeba neřeším. Ta práce mě baví, tréninku trénuje hodně lidí, 17-18 lidí trénuje, připravíme to na zápas, pak někdy třeba nemáme úplně tu kvalitu, aby jsme ty zápasy dokázali zvládnout, ale myslím si, že se udělal kus práce. Ještě teda vás čeká jedna předehrávka vlastně už první jarní okola, jedete do Hlučína, takže další vlastně těžký soupeř. Tak Hlučín asi, ale když se dívám na tu tabulku, tak mi tam vychází jako jediný manšaft, který by mohl jít nahoru. Viděl jsem třeba včera v Líšni, tam zase úplně nehráli top, jakože bych řekl, že to je manšaft na postup, ale samozřejmě doma to bude u nich těžký a že tu kvalitu nám ukázali v zápase doma, že nám to v závěru otočili, ale jakože jo, my s tím s tou poctivou prací, nebo když budeme hrát třeba v tým obraným vápně, tak jak dneska druhý poločas, tak jsme schopni všude v podstatě něco uhrát. No, tam jde o to, aby jsme třeba měli i produktivitu, když si nějaké šance vytvoříme, tak musíme si vážit toho mála, co máme a v tom musíme být samozřejmě úspěšnější, ale tam jako, že jo, tam zase nikdo o nás nic nečeká, takže tam můžeme jenom překvapit a my samozřejmě budeme chtít překvapit.